Dobrý den, dnes vás zdravíme ze Žloukovic, oblíbené rekreační a chatové oblasti, vzdálené 14 minut od Berouna a 30 minut od Prahy. Aktuálně zde máme v nabídce poctivě postavenou chatu na vlastním prostorném pozemku. A jaké jsou největší výhody této nemovitosti? Chata byla kompletně rekonstruována před 16 lety a je možné ji okamžitě obývat. Dispoziční řešení nabízí dvě ložnice, prostorný obývací pokoj, kuchyni a koupelnu s WC. Zdrojem vody je kopaná studna na pozemku. Voda je rozvedena v chatě, odpady jsou svedeny do septiku na vyvážení. Samozřejmostí jsou rozvody elektřiny. Chatu bezproblémově vytopíte tuhými palivy, kamen je zde několik a díky tomu můžete chatu využít celoročně, tedy i mimo standardní chatařskou sezónu. Další devizou je rovinatý pozemek o celkové výměře 825 metrů čtverečních. Nabízí velkou míru soukromí a dostatek prostoru pro zahradničení, trampolínu nebo třeba i bazén. Lokalita je pověstná krásnou přírodou a spoustou možností na pěší i cyklistické výlety. Rybáři budou nadšení z blízké Berounky a v místních křivokládských lesích můžete dosyta houbařit. Více se nám do tohoto videa už nevejde, ale pokud vás zaujalo, neváhejte nás kontaktovat pro více informací a konkrétní termín prohlídky. Těšíme se na vás!